Chce od 150 ku 200. Krasnej tyły. Gondor. Topokan. Krasnej ice pick. Jest to jedyny poem. Kienkien pójdziem. Wow! Pojďte jim trošku zapadit! Tady ho máme! Přihlasujeme z treku je Slivovic! Zraje Slivovice! To je úžasný mečký dělat těch kluků! A festivalu! On se jezdí za Priporaj! Kuku mi úplně jedno na jakou stranu se otáče, jak s tím kolem kroče, prostě je to neskutečný se na ně dívat. Hezky! Tak ten s váma líbí, co? Aj spík do tupiku! Manuálek! Uuu, šílej flér! A do textu! Pojď si kámo, tvoje finálová jízda! Honza Hanslík! Honza! Krásný kondor, ten vliv, sype to tam, ladný oblouky. To by byl. Sype to na jednu stranu, na druhou stranu, je mu to úplně jedno. Půjčem ten vliv, konečně, nikdo neplnil. První bod je teď. Ne, už je nebyl, nebyl dneska.